Hrabal a tady je Martin Dočekal. Martin Dočekal dává první gol. Tak to je premiéra v národním dresu jako Hrom. Martinu Dočekalovi stačila jedna třetina a pár minut k tomu, aby se zapsal mezi střelce v českém národním týmu. Martin Dočekal, hráč brněnské Komety, letošní základní části Tipsport Extraligy, ve 44 zápasech nasbíral 13 kanadských bodů za 7 gól, za 6 gólů a 7 asistencí. Teď se takhle nádherně prosadil, protáhl se tam mezi dvěma bránícími Němci. Naprosto přesné zakončení. Bylo to někde nad betonem, pod lapačkou. Martin Dočekal tedy posílá český národní tým do vedení.